Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Flatout Ultimate Carnage. Tuhle hru už jsem nějakou dobu nehrál, takže uvidím, jak se mi bude dařit. Každopádně nemá smysl to nějak dál obkecávat a pustíme se do toho. Jdeme teda dodělat poslední závod z téhletý sekce. Takže není na co čekat. Máme takovýhle noční závod, tuhletu temnější atmosféru. No a jdeme na to. Jinak dokoupil jsem, myslím, ještě nějakou menší součástku, což nějak extra neovlivnilo statistiky našeho vozidla. Každopádně mi tím pádem zbylo asi tak, no, řekněme, opravdu mizerná částka. Každopádně, ale ne, teď jsem se vysekal opravdu excelentně. Ale no tak. Jo, opravdu skvělý. Opravdu unikátní start, si myslím. No, každopádně to nic nemění na tom, že se budeme snažit dál. No a pokusíme se všechny předjet. Tady vidím, že je nějaká chumelice, že je tu největší počet aut. Tady Frank Malko se totálně rozsekal o železnej trám, takže OK. Něco podobného jako my teďka. O tady tenhle ten šutrák. No a jo, to má jenom dvě kola. Sakra. Tak to rozhodně není moc dobrý, tohle rozhodně není moc dobrý, každopádně ještě není nic ztraceno, ok, ještě není nic ztraceno, má to sice dvě kola, který se ale pořádaj vyhrá, takže když nebudeme dělat blbosti a budeme se snažit, jo, předjet ještě našeho posledního soupeře, tak jo, a tadyhle se nikde nevysekáme. Rozhodně ne o ten železný trám jako Frank. Tak si myslím, že to na to první místo bude. Takže jo, tohle to by bylo docela v pohodě, nevydařený start, každopádně potom už to bylo jenom lepší a lepší. My máme, jo, nejrychlejší čas. Aha, ok, v ničem jiném jsme nějak neexcelovali, takže jo, nic víc chtít nemůžu, tak jo. OK, mrakodrap derby. Tak fajn. Máme teda nějaký ty penízky další. Mrkneme teda, co se nás přístupnilo. Jo, samozřejmě další závody, akorát, že se obávám, že na derby nebudeme mít nějak to, no. Nějak dobrý auto. Že bychom šli ještě do těch závodů, asi ne, zkusíme jedno to derby. Ne, počkat, mrkneme do autobazaru, protože mě zajímá, jestli by se tu nedalo pořídit něco, co by bylo adekvátní na derby, takže jo, vypadá to, že ne. Ne, rozhodně ne, jsou to jenom už extrémně drahé věci na nás, jelikož nemáme tolik hotovosti dostupný, takže to asi ne. A já si myslím, že můžeme rovnou skočit na ty další závody, i když, sakra, nevím, jestli bych neměl zkusit jedno to derby. No, to je fuk. Dáme si další závody a když tak vlítneme někdy na to derby zase, že jo. Tak, fajn, asi to vezmeme tady krásně středem. Tak, fajn, tady Jack Benton normálně otočil celý svoje auto proti nám a nevím, co tím měl v úmyslu, každopádně doufám, že nic zákeřnýho, snad se jenom takhle vysekal a kurňa, OK, malem nám to spadlo přímo na auto, tady tenhle ten obrovský barel, či co to bylo a kdo sakra vede, ha? Já nevím, jak se ten týpek jmenuje, jestli to je, ne, Ray Cutter to nemůže být. Ne, to bude někdo jiný. Buran, chci říct Lewis Duran, bude pravděpodobně. To je fuk, uvidíme, kdo to bude. Já bych teďka, jo, rád zabočil tadyhle, kdybych se kompletně nevysekal, a to je Jason Walker, no jasný. OK, já to jenom nazbírám špetku toho nitra, sorry, že tomu říkám tak retardovaně, každopádně. Jo, pojedeme tadyhle. Teďka nás pravděpodobně Walker ještě předjede. Ale na další kola bych už mu tuto šanci
chtěl navždy odebrat, takže se budu muset snažit. Tak jo, hezky tady tyhle ty skoky. Teďka jsem někde v té základní menu, v nějaký tý příručce četl, že vlastně základem k vítězství jsou nějaký velký skoky, nebo či tak něco, tak pravděpodobně, hej, je to pravda, budeme tomu věřit a jo, jasný, dostanete samozřejmě nějaký nitro a takovýhle věci. Tak, každopádně, trošičku si tu vyboostujeme, že jo, tak tady je převrácený nějaký civilní auto, nebo spíš, všechny jsou pravděpodobně, no, naše jsou závodní, že jo. Tak jo, projedeme tady přes tenhle market. Paraplíčko samozřejmě si taky můžeme vzít sebou, protože jo, snad to není žádná krádež a za chvilku pojedeme poslední kolo. Já pojedu tady hlavně skrz ten střed, protože na těch okrajích byl šílený bordel, i když ten bordel je tu prakticky všude. Tak, fajn, ten obrovský barel už doufám není. Někdo ho pravděpodobně nabral a odvezl si ho až domů, ale ne, my to nebyli. Tak jo, počkat, on je až tadyhle, jo, tadyhle to je, OK. Tak, fajn, máme docela dost dobrý náskok, takže OK. Nechci to zakřiknout, každopádně už je Walker, už nám dýchá na zadní nárazník auta, Jason Walker, takže bychom měli trochu přidat a nedát mu tu šanci vyhrát. Tak já to asi vezmu zase tady touhletou zkratkou, kterou jezdím, dějte se na to. To auto bylo prostě takhle na boku. OK. Zajímavý. Zajímavá fyzika v téhletý hře. Tak jo. Já to normálně vezmu tady touhletou cestou, protože přece jenom máme docela dost času. Tak teďka uděláme obrovský skok, nitro, boom. A jsme první v cíli. Tak fajn. Řekl bych, že bychom mohli mít nejrychlejší čas. Co jsem tak sledoval, ale jo, nejrychlejší čas máme. Ostatní nám vzal někdo jiný. Každopádně dojedeme tady tuhletu sekci závodu opět. No a jde se na další závod. Vyrážíme opět jako poslední, ale jo, důležitý je, kdo skončí první. Dívejte se na ten plot. Tady to prostě lítá křížem krážem. Ale no tak. Dobrý. Ještě je to v klidu, ale ne. Tohle to je blbý. Tohle to je hodně blbý. Tak, fajn, jsme 8 z 12, to rozhodně není nic extra. Tady nám už vyžrali všechno to sklo, který by nám mohlo dát nitro. Tak jo, tady se odbočuje, OK. Sorry kámo, potřeboval jsem, ale ne, doufám, že mi to nebudeš tímhle tím způsobem vracet. Já tě opravdu nechtěl nějak vyhodit. Ztratě, ale no tak. OK, ještě není vše ztraceno, chci říct, no, nejsem si úplně jistý. Každopádně, pokud si dobře pamatuju, není tu nějaký skokánek. A nechci to riskovat, ale jo, je. Počkat, skočí to, když tohle, no jasný, na to byl moc pomalý rozjezd, aby tohle to skočila. Kdo to sakra byl vůbec, Leibing nebo někdo podobný? Tak fajn, OK, tohle jsem možná trošičku přepískl a kdo je sakra první, ha? Nebo spíš, jo, už nás předjíždějí ostatní, takže ptát se, kdo je první, na to je asi trošičku brzo. Na to máme ještě čas a tohle to není dobrý. Já mám pocit, že tady se asi bude muset provést maličkej restart. Protože jak říkám, všechny tyhle ty závody bych chtěl dojet na první místo. A hádám, že tudy cesta nevede, protože počkat, první, už mám na dosah toho prvního. Ale no tak. Oh, to je opravdu skvělý. Tak fajn, už jsem ho viděl a počkat, no je tady, on se vysekal. OK, tak to je super, to je rozhodně skvělý. Já ho předjedu, nebudu do něho narážet, sice bych mohl být mistr drtikol nebo největší likvidátor a tak dále, jestli se tu teda nestala ještě větší, efektivnější a jo, o dost víc brutálnější havárka, ale
Na to my sereme, my si jdem pro to první místo, že jo? Tak jo, který už se teda docela dost rychle blíží, já to vezmu tady na jistotu tou pravou cestou, tady se radši trochu přibrzdím. Ať zbytečně moc nenarazím do těch svodidel. No, bude to v klidu. Tak fajn, ale ale to si děláš srandu, Já jsem nevěděl, jestli mám uhnout napravo nebo nalevo a tady už je cíl. Ale ne. Takovej kousíček. OK, tohle to chce restart, tohle to chce opakovat závod, tohle to se rozhodně nestalo. Teďka už bez žádných takovejhle chyb. Tak fajn, Sally Taylor opravdu startuje dost pomalu, takže se o ní vždycky zaseknete, no, na tom startu, tak fajn. Chtělo by to co nejrychleji předjet co největší počet našich soupeřů. Teď potom máme trošičku čistší trať. Tak jo, teďka jo, jasný, pojedou přes ten market, takže pojedeme tadyhle, tak jo, už jenom 3 soupeři před námi, což je super. Tak, teďka bych do nich mohl takhle narazit, fajn. Teďka doleva a tadyhle bych to mohl projet přes, jo, tadyhle to sklo, abych si nabral nějaký nitro, tak fajn, OK, tadyhle už mi nic nezbylo z toho skla. Teďka neudělal stejnou chybu. Nenarazit do toho železného trámu. Tak fajn. Tak fajn, omlouvám se za menší odtrhnutí od závodu. Každopádně teďka můžeme pokračovat. No a jo, jsme teda na první pozici, fajn. Což je super, ale zbývají nám ještě dojet takhle 2 kola. Takže jo, by bylo dobré se trochu soustředit na ten styl jízdy a podobné věci, že jo. Tak neuděláme tu první chybu, jako vlastně, no prostě tu chybu v tom prvním pokusu u tady tohohle závodu, takže jak říkám, pojedeme tadyhle krásně na jistotku, no jistě ta moje jistotka stála úplně za, to je fuk. No každopádně uvidíme, zatím to ještě není tak vyhrocený, nebo jo, je to docela dost vyhrocený, ale není to tak závažný tahle ta chyba, protože ještě se to dá přežít, ještě se to dá vyhrát, takže uvidíme. Tak jo, tadyhle někdo pravděpodobně zkusil skokánek, zkusil svoje štěstí a vypadá to, že mu to vyšlo. Nejhorší je tady tenhle ten bordel na té cestě, protože nějak špatně najedete na nějaký objekt a úplně vás to dokáže vyhodit z trati. Tak fajn. Zatím to teda vypadá krásně, jinak možná jste si všimli, že nahoře je občas takovej bílej proužek na vlastně horní části toho záznamu, že jo, ty obrazovky, jak to máte vlastně puštěný, tak je to pravděpodobně služba Games for Windows Live, která, jo, prostě nejde to vykříšknout, no, nejde to nějak vypnout, bude to tam prostě, někdy to tam je, někdy to tam není, nevím, jak to funguje, jaký to má systém, jestli v tom je nějaká věc, která se dá nějak změnit, ale zatím to prostě vypadá, že to tam takhle zůstane, doufám, že to nějak extra neruší, každopádně tenhle závod jsme vyhráli opět na první místo, samozřejmě s občasnými restarty, nějaká ta pauza tam byla, že jo. Tak, jo, tohle by teda bylo. Kolik toho máme ještě? Jo, ještě tady tenhle ten poslední. Kolik teda stálo to jedno auto na to derby, jo? Nejsem si jistý. Každopádně jsem zvědavý, co se nám odemkne. Až zajedeme ještě tady tenhle ten závod. Tak, fajn, už tady do sebe narážejí závodníci. Tak, já to pojedu hezky takhle. Ještě přitom někoho vyhodím trochu z trati a jo, jak rychle se dá dostat na první místo. Tak, fajn. Každopádně, jak dlouho nám to první místo zůstane, že jo? Já se pojedu tadyhle přes ten market, protože potřebuji získat to šťavnatý nitro. Tak jo, teďka to rozpálíme. Trošičku menší skokánek tady. Nádhera, nádhera.
Tak fajn, nějak extra velký náskok jsem skrz to nenabral, každopádně. Každopádně, alespoň jsem se nějak nevysekal. Hádám, že to, co nerozbijeme my, jak tu projíždíme, tak to rozbije pravděpodobně někdo za náma a další kolo, jak pojedeme tady tohleto znova, tak už tam bude tolik věcí naházených na cestě, že jo, to nebudeme moc spočítat, tak fajn. A už nás někdo předjel, nádhera, ještě mu přitom ulítla kapota. Tak fajn, škoda, že jsem ho teďka nedokázal vyřídit, každopádně tadyhle není žádný skok, že jo. Ne. OK. Tak já ho pustím před sebe hezky. Teďka jsem si trošičku nabral nitra, takže jsem ho využil a Lei Bing je opět před náma a zbývá tohleto kolo a pak ještě třetí. Chtěl by to s tím něco udělat, s tou naší pozicí, vzhledem tomu, že jsme třetí. Tak jo, skvělý. To jsem narazil úplně nesmyslně do toho, když jsem se mohl přibrzdit. Tak fajn, tady je nějaký skok. Hnedka využijeme nitro, který jsme při skrz ten skok získali. Tak fajn, menší náraz, který nás naštěstí nerozhodil, tak jo. Tak, já hnedka využiju to nitro a už je na čase jí předjet, že jo, už je na čase ukázat, kdo tady sakra velí. Tak, fajn. Tadyhle projedeme tuhle tu prašivou cestu. Tak jo, teďka na té rovince využijeme maximum toho nitra, co jsme měli v zásobě. A opět ta stejná pohádka, že jo. Tady tahle ta cesta, tahle ta trať, která, po který musíme vyhrát první místo, no. Nebo spíš na který musíme vyhrát tu vysněnou první pozici, tu první příčku. Tak, fajn. Tadyhle zase je teda ten skok, který nám dá trošičku toho boostu, toho nitra. Takže ho okamžitě využiju. Tak, fajn. Teďka jsem se dostal do nepříjemného smyku, který teda skončil v pohodě, takže to, takže není co řešit, že jo, sereme na to. Ale jo, nikdo teda není za náma, vypadá to, že máme alespoň menší náskok, tak fajn. OK, už se za náma blíží, beru zpět a docela dost rychle. Tak fajn, vždycky ty zatáčky trochu brzdí, že jo, toho závodníka. Každopádně, když teďka neuděláme úplnou blbost, tak bychom měli dojet do cíle jako první, což se nám povedlo, takže super. Tohle bychom měli, kolik jsme z toho získali, ha? Bulldozer, my jsme opravdu, OK, my jsme bulldozer, vážně. Tak, fajn, celkově jasný, aha, super. Tak, 2500, nádhera a farmlands. 1. OK, nějaká časovka. A máme tady nový auto, třída derby speciálů. To bych si docela rád pořídil, jo, další tady tyhle ty auta. Aha. Venom. Fajn. Ty jo, ten Venom. A 10 000 odměna. To je nádhera. Mrkneme do toho autobazaru, protože máme 17 000, což je super. A můžeme už si něco pořídit s tadyma. Vypadá to, že asi to ještě nemá smysl, že jo, protože počkat, mrkneme do tadyhle. Jo, jasný, jasný. Mrknu ještě tu, kolik toho máme. No, ještě docela dost, asi se vyplatí investovat do nějakého toho auta. Nevím, jestli toho Venoma má smysl kupovat, já bych spíš investoval na ty derby do něčeho takovýhleho.
15 000 stojí ten Venom. Má jako o dost vyšší rychlost, no, než to, co máme. Počkej, my máme co pořízený, he? Jdeme se podívat na to, co máme pořízený, co máme v garáži. Jo. Tady tohleto, počkej, tohle můžu prodat. Jo, tohleto prodáme. Protože už to nepotřebujeme. A asi si vezmeme, asi půjdeme do toho autobazaru. A... Koupíme si toho Venoma. Jo, uvidíme, jak to pojede. Asi ho, nechci ho úplně tunit. Počkat, ještě se chci mrknout jednou do toho autobazaru. Jo, už vím přesně, co uděláme. S Venomem si vyděláme nějaký peníze skrz to závodění a potom investujeme všechny ty vydělané peníze do nějakého bouráku, který bude... který bude vlastně dělaný na derby. Samozřejmě ho nějak vytuníme a tak dále. Každopádně jsem zvědavý na toho Venoma. Jdeme ho zkusit to. Jdeme ho zkusit provětrat. Tak začíná to docela dobře. Ten start jde tak hladce tady s tímhletím autem. A jo, dívejte se na tu rychlost. Dívejte se na tu rychlost. Jde to opravdu dost dobře. Každopádně... Až na tyhle ty menší zádrhely je tohle auto rozhodně super. To se mi vážně začíná líbit. Tak, fajn, ta jeho rychlost, to jeho zrychlení je opravdu, opravdu super. Nevím, jestli na tuhle tu vozovku je úplně dělaný, ale zatím je to teda poměrně v klidu. Tak, fajn. Bez nějakého obrovského snažení už jsme na prvním místě, což je taky super. Takže... To je rozhodně fajn. Nevím, jestli do něho bude mít smysl investovat, protože potom už budeme mít většinu těch závodů a takových věcí, sakra, teďka jsem to nějak přepálil, věcí vlastně v těch derby speciálech, nebo jak bych to řekl, no v týhletý sekci, že jo, těch závodění, to budeme mít splněný, takže nevím, jestli už se nevyplatí investovat do nějaký vyšší třídy těch aut a tam něco vybrat, každopádně to ještě uvidíme. Jinak druhý kolos, tří, tady na tom závodu. Tak fajn, přes ten skok nepojedu, na ten si ještě netroufám, protože jo, by to mohlo skončit špatně. Tak akorát to nitro mi chybí, no akorát to nitro, žádný nezískávám teďka. To bude pravděpodobně tím, že do ničeho nenarážím, nic nerozbíjím, žádný objekty, ale... Jestli to takhle půjde s takovýmhle náskokem tady, je to opravdu extrémní tahleta zatáčka. Tak jo, teďka jsme něco málo získali, to se ještě pošetříme, ještě to nebude, ještě to není třeba plýtvat. Jelikož tady v těchhletěch zatáčkách by nám to spíš uškodilo, než pomohlo. Tak, fajn. Že bychom zkusili, ne, nebudeme to riskovat, nechci udělat nějakou chybu. Tak, fajn, tady už to můžeme rozpálit. No a je to. Tak, jak vždycky sakra dojede to do toho cíle, tak to auto prostě si začne dělat, co chce, převezme si ovládání samo na sebe a jo. Tak, každopádně to bychom měli, kolik jsme za to vydělali, jo, by mě zajímalo. Nejrychlejší čas je za 100, to je vážně opravdu, to je hrozný. Tak jo, celkově 500, nice, super. To bychom měli, máme jo, máme tolik, aha. Tak jo, hodíme si rovnou další závod, jinak teďka se mi do toho pravděpodobně moc nechce, jelikož fledal natáčím, jak říkám, po další době, ale příští epizodu, nebo alespoň nějakou, bych chtěl trošičku prodlouženější, že by to nebyla klasicky nějaká ta půl hodina, ale trošičku víc. Takže to bych chtěl někdy taky zkusit, no. Tak, fajn, první místo opět, jsme se alespoň dostali na první pozici, což je rozhodně super. Nitra jsme taky teďka dost nazbírali, když nevím sakra z čeho. Ale rozhodně si nestěžuju, každopádně teďka ty svodidla mě tu drží. A pravděpodobně mě zachránili. Tak jo, jde se dál.
Tak, fajn. Tadyhle ty kameny v té trávě, to taky asi nebude úplně příjemný, když se do toho najede. Teďka... Jo, ten skokánek využijeme. Tak, fajn, jde se dál. Druhý kolo ze tří. Fajn, to jsme... To už nám upadly dveře. No tak to začíná excelentně, nevím jak je... dobrá karoserie tady tohle auta, každopádně nechtěl bych, aby se mi v půlce závodu rozpadlo. Ale vypadá to, že ne, že ty plechy něco vydrží. Doufám, že je to alespoň z trochu kvalitního materiálu. Tak, fajn. Zase asi vezmeme ten skok, že jo, protože máme dostatečnou rychlost. Plus ještě tady tohleto nitro nás boostne trošičku dopředu v tom vzduchu, jak letíme. Takže to taky nedělá problém a jo, jedeme už teda třetí kolo. Já už tady začnu mírně zatáčet doprava, abych tadyhle se nemusel, abych to nemusel úplně drtit tu pravou šipku. By the way, nevím, jestli jsem to říkal, ale ovládá se to na šipkách, takže tak no, není to VSD, ale šipky. Tak, pokračujeme. Fajn, mrkneme ještě na to a poslední závod tadyhle máme, který stihneme v této epizodě. Takže jde se na věc. Tak jo, začíná to ne úplně extrémně dobře, protože Frank Malko měl rychlejší start sakra než snad my. Takže asi tak, ale nakonec jsme ho teda okamžitě odstranili pryč z tratě. Tak fajn, stop. No tak tohle ne. Tak jo, okamžitě dáváme tlačítko reset, tak se spawneme na trati a jde se na věc. Tak fajn, no. Máme nějaký ty závodníky před sebou. Každopádně závod teprve začal, takže není třeba tam házet ten reset toho závodu. Tak jo. Už jenom dva. Už jenom 12 dělí od té první pozice. Tak fajn, a já jdu rozhodně tadyhle, protože tu je nějaký skok. O, nádhera. Tak jo, krabice, samozřejmě nějaký plechový dveře tam, či co to bylo. Tak jo, hezky tadyhle. Tady se asi vyplatí zabrzdit. No, výborně. Tak jo, teďka hezky tady, hele. Ale no tak. Jsme první, počkej, my jsme první, já si myslel, že jsme druzí, že ještě někdo je před náma. Teďka tady nějakou kupku senu. Do prdele, moje slovní zásoba je teďka na... Jo. 0 stupních, každopádně... Jo, vezli jsme před sebou kupku sena. Nebo nějaký ten balík. Takže to nás možná trošičku zpomalovalo, každopádně teďka už jsme opět ve formě, tak hodíme si nějaký menší skok, do toho zeleného nechci narazit. Tak, tadyhle nebudeme rozhodně narážet do té cedule start, i když bychom tím možná získali kapku nitra, ale nestojí mi to za to, aby se mi to zašprajclo někde dokola. A jo, udělal bych salto 360. No, to je fuk, to asi nedávalo úplně smysl, ale spíš hodiny. Tak jo, no tak, ale ne, nesmí ji pustit před sebe, nice. Tohle jsem přesně chtěl, aby do mě takhle narazila. Tak, fajn, teďka už je třetí kolo, takže nesmí je dovolit jí dostat před sebe. Takže nemusíme jet úplně nějak extrémně rychle. Ale hlavně nesmí dovolit, aby se někdo dostal před nás. No jasný, já narazím teďka do toho objektu, do kterého jsem nechtěl narazit a i tak skončíme na tom prvním místě, což je super. Fajn, tohle by bylo. Teďka bychom mohli dostat nějaký ty many navíc, jo, takže...
Tohle to jde, jsme někde umístění, ne, všechno vyžral Frank Malko a ostatní KT Jackson. Jo, jasný, aha, aha. Celkově 300, jasný, tohle by bylo 3000 a derby. No, dobře. Mrkneme se teda ještě, co můžeme tady, co tu ještě máme. Ještě tady máme další tyhle ty, jo, tak to vyděláme docela dost. To si myslím, že ta investice do toho auta půjde. Chtěl bych teda pak tady tyhle ty udělat, ale to je s tím novým autem. A to nový auto, se hnedka můžeme podívat, co by bylo. To nový auto... Jo, tadyhle už jsme skončili. Tohle to asi ne, tenhle ten splitter. Spíš něco takovýhleho. Já bych asi investoval do tady tohle za těch 8k. No. Asi jo, asi tam, já to asi investuju hned. Protože přece jenom, ať už to mám v garáži, ať už mě to nějak netrápí, tak můžeme to nějak vytunit. Vytunil bych to asi hnedka. Jo, tadyhle. Tak, fajn, příště si rovnou equipnu Venoma, protože s ním budu ještě dodělávat tady tyhle ty závody a potom, až doděláme, tohle to nevím, co je, to jsou vypadá to zase nějaký časovky, tak bychom šli na tady tyhle ty derby a jo, ty časovky a tak a ostatní věci, no, tady tyhle jsou uzamčený a tak dále. Každopádně tyhle ty věci, jako ty časovky a ty derby nebudu nějak hrokit na to první místo, ale tyhle ty závody, co následujou, určitě budu chtít na ten zlatý pohár, no. No tak jo, myslím si, že pro tenhle díl by to stačilo, jestli vám video líbilo, budu moc rád, když dáte like, popřípadě zanecháte na kanále odběr, jestli chcete, mrkněte na moji facebookovou stránku, je buď v popisku videa, nebo ji naleznete pod názvem Vetoxovo Let's Play, můžete na ní nalézt nejnovější informace, jak o následujících Let's Play sérii a tak dále, či o nějakých nových informacích, které se týkají tohle YouTube kanálu. No a to už bude pro tenhle ten díl. Tak vše. Tak lidi, čaute!